Atomové bomby, tohle jsou zápalky, to se poznali, ale ty znamenají jádra nějakého radioaktivního prvku, například uranu 235. Tato jádra se rozpadají v okamžiku, kdy se srazí s neutronem, který nemá příliš velkou rychlost. Takže neutron, který může přiletět vesmírného prostoru. Takový neutron, který přiletí, může způsobit rozpad jednoho jádra, a pokud množství jader nebo jejich hustota není příliš velká, to znamená, pokud množství je podkritické, nestane se nic, protože ta jádra jsou daleko od sebe a neutrony, které se uvolní při rozpadu spolu s dvěma jádry středně těžkých prvků, tak tyto neutrony jsou rychlé a nemohou způsobit nic zlého. Teprve v případě, že vezmeme dvě podkritická množství a pomocí klasické krhaviny tato dvě podkritická množství držíme u sebe a vytvoříme tak nadkritické množství. Ještě poprosím jeden neutron z vesmíru. Dojde k tomu, zase to bylo řečeno stíhem, ale právě. To není bomba, to je jenom názorná pomůcka. Neříkejte zase, než se to nepovede. Dojde k tomu, že tato dvě podkritická množství vytvoří množství nadkritické, vytvoří se řetězová jaderná reakce a dochází k výbuchu, k radioaktivnímu rozpadu všech jader a ke vzplanutí.